Milí diváci a milé divačky především, doufám, že jste připraveni a nažhaveni. Je čas odstartovat další díl nákupní show Popelka. Věk našich soutěžících je tento týden skutečně pestrý. 72, 63, 24 a 21. Máme tady dvě důchodkyně, anebo třeba jednu popelku na mateřské dovolené. Takže se nudit opravdu nebudeme. Naopak, budeme hledat, zkoušet, odnášet, přinášet, kontrolovat čas, platit a tak dále. Budeme sledovat čtyři soutěžící, jak sestavují své outfity, aby vypadaly co nejlépe. Budeme se dívat na to, jak by si každá přála vyhrát. Popelka, která tento týden vyhraje, získá 10 000 v hotovosti a dalších 10 v podobě poukázky od Kliniky krásy Yes Visage. Ale žádná z děvčat neodejde s prázdnou. Máme pro ně profesionální líčení Douglas a také kosmetický balíček v hodnotě 1000 koruny. Tak tedy začíná další nakupovací den. Začíná boj s časem a módou. Začíná Popelka. Včerejší nakupovací den měla pod svou taktovkou Popelka, 21-letá Míša. Ta si vynakupovala od soupeřek 24 bodů, takže první otázka tedy pro Míšu. Jak dopadly podle tebe včerejší nákupy a co ten tvůj slavný kožíšek? Včerejší nákupy dopadly pro mě dobře, přítelovi se ten kožíšek vůbec nelíbil, ani Jance se nelíbil, ta řekla, že vypadám jako vypelichaný beran, přítel byl rád za tuhle reakci, vůbec mě to nevadí, že se jim nelíbí, mně se líbí a to je hlavní pro mě. Akci nelíbící se myší kožíšek bychom tedy měli. A teď jaká si myslíte, že jste parta? Cítíte po těch třech nákupních dnech jakousi rivalitu, taktiku? Odpovídá naše nejstarší popelka, v pondělí nakupující 72-letá Silva. Ale já si myslím, že už jsme si na sebe všechny zvykli, že už jsme taková dobrá parta. Kája je taková svérázná, bezprostřední, takže to je myslím taková nejsympatičtější s tím, že je prostě upřímná, řekne, co si myslí. Ale celku jsme parta dobrá, si myslím, že nějaká nevraživost tam mezi náma není. Poněkud jiný názor má naše druhá nejstarší popelka Janka, která nakupovala v úterý. Ta jednu ze soupeřek vnímá poněkud jinak a slovo dobrá parta by asi nepoužila. Nicméně, Janko, měníš tedy názor nějak komplexně, i třeba typ na výherce a tak podobně? Můj tip na výherce se po včerejšku nezměnil, ale změnila jsem názor na Karolínu. A to tak, že se mi určitý rys její povahy nelíbí, a to vlastně, že je hodně kamarádská vůči všem, ale když ten člověk tam není, tak ho pomlouvá. Třeba bude ještě místo na malou konfrontaci. Ale abyste věděli, o kom byla řeč, je to naše dnešní popelka Karolína. A my už jsme za dveřmi. Tak, my vás tady vítáme, pojďte dál. Vás vítáme. Ahoj, jsem Karolína, je mi 24 let, jsem z Brna a pracuji jako administrativní pracovnice. Myslím si, že Kája má nějaký větší byteček, starší, bude bydlet s přítelem, říkala, a že tady nebydlí dlouho, tak jsem zvědavá. Myslím si, že to potom bude mít útulný, Kája. Nyní se nacházíme u nás v kuchyni, jelikož jsme se nedávno semka nastěhovali, je to tetin byt, tak jsou ještě tady, uvidíte, pozůstatky prostě tetiných věcí, než vlastně seženeme více financí a zařídíme se tady podle svýho, tak to bude trošku trvat, tak jsem za to ráda, že tady máme prostě aspoň nějaký zázemí. No, Kája se zmiňovala o tom, že nákupním poradce bude její přítel, je to mladý kluk, no tak toto téma asi jí bude radit docela dobře. Dneska můj poradce je můj přítel Lukáš. Jsme spolu rok. S Lukášem moc spolu nechodíme nakupovat. Když jdem náhodou, tak spíš já jdu s ním nakupovat, on se mnou málo kdy. Teďka tady můžete vidět našeho osmáka Kikouša. Myslela jsem, že je to holka, ale on je to nakonec kluk. Má rád strašně, když ho drbeme, tak se tak hezky natočí a Luky mu furt dává najest, hraje si s ním, když nejsou doma. Když mi Kája řekla, že se přihlásila do popelky, tak jsem to ze začátku nebral až tak vážně, ale poté jsem si to už začal trochu uvědomovat a taky se nějak připravovat. Tak, nyní se nacházíme v našem obyváku, kde jsem holkám nachystala i šatník, boty, šperky a nějaké pohoštění. Nevypadá to vůbec špatně, ale ze mě teď mluví momentálně hlad. Takže s Karolínou dnes nakupuje Lukáš, její přítel. A jestli tedy můžeme diskrétní otázku, vy dva jste se seznámili jak?
S Lukášem jsme se vlastně seznámili přes internet, přes tu jednu seznámku. A to je celkem zajímavý, protože já jsem hned na prvním rande se chtěla zbalit a odejít, ale dala jsem mu nakonec šanci. Luky, víš, proč jsem se chtěla zbalit a odejít? To doteď nevím. Teď nevíš? Nepamatuješ si, že jsi přišel pozdě a že tak, že jsi prostě přišel pozdě? Jo, no. Pozdě, no. A proč jsi přišel pozdě? Jsem byl s někým. Po roce si o tom ještě nepromluvili. Ale počkej, tak byl s nějakou jinou holkou? Pravda byla, že byl s kamarádem na pivě. Pochop, pivo už bylo jistý, ty ještě ne. Tak nyní se nacházíme vlastně u masérského stolu. Jsem vyučená masérka, ale zajímavostí na tomhle stole jsou vlastně tady tyhle struny. Na ten stůl se hraje, pak vlastně ten stůl aj vibruje. Když je ten člověk uvolněný, tak je to fakt příjemné. Jak se říká, když člověk tomu druhému zahraje na tu správnou strunu, dostaví se pocit dosud nevídaný. Tak, tady tričko, které se mi nejvíc líbí, je i nové, teďka nedávno pořízené, tak je tady se starým klasickým skútrem, což já mám ráda, pak vám ukážu i kabelku, ještě přívěšek. Předpokládám, že Karolína bude mít šatník spíš stejného rázu, jak se nám prezentovala ty 3 dny, to znamená volnější, tmavší oblečení, hodně mikiny, kalhoty, sukně a halenky určitě ne, nebo nějaké kostýmky. Dále tady mám mikinu. Ráda nosím mikiny. A ještě, co vám tady ukážu, to si myslím, že holky budou trošku protestovat, ale v dnešní době, myslím, že každá ženská to má v šatníku, tak je taková košilka. Na této košilce není pravda moc materiálu, ale nejvíce má stále už teď, co říci k jejímu šatníku Janka. I dívka její postaví, ale jejího mládí by se mohla oblíkat víc vkusněji, aby jí to víc slušelo a byla opravdu holkou. A ráda nosím tmavší kalhoty, aby prostě nebylo vidět ty moje špičky, tak mám prostě černý, tady ty nosím nejradši. Boty bude Kája mít asi taky spíš tenisky jako a ten sportovní a nějaký balerínky. Boty na podpatku si nedokážu představit na Káji. Teďka tady vidíte boty. Já jsem strašně ulítlá na tenisky. Kdybych sem tam měla dát tenisky všechny, co mám, tak by tady holky byly do zítřka. Takže jsem vybrala asi nejvíc ty, co nejradši nosím. Tak třeba nejradši nosím tady ty růžový. Stály právě úplně pár korun, nějak 150 korun, tak prostě jsem si je vzala. Hned, nemohla jsem je tam nechat, co kdyby náhodou mě vyprodali. Dále, na který jsou nejvíc hrdá, tak jsou tady tyhle tenisky, byly dražší trošku. A nejvíc se mi vlastně na nich líbí tady ty pásky, že si je můžete předělávat. Základní představení šatníčku tedy máme a boty také. Co budeme dnes probírat, budou i šperky. Karolíno? Tak, teďka vám představím moje šperky. Je jich málo, jak už jsem předtím říkala, že prostě čím jsou starší, tím už prostě ty šperky moc nenosím. Představím vám tady ten náramek. To jsem dostala, když jsem byla menší, asi tak před 10 lety, od mých starších kamarádů z Itálie. Hodně cestuje do Itálie, tak si myslím, že bude mít nějaký kousky z Itálie, tam zajímavý. Dále, co musím zmínit, to by asi Lukáš byl naštvaný, kdybych to nezmínila. Tak mám ráda kotvy a Lukáš mi na dovolené koupil náramek. Tyhle jsem teďka dostala na Vánoce. Teda dostala jsem růžový, šla jsem si je pak vyměnit. Tak, teďka se nacházíme u kabelek. Jak jsem říkala už předtím, že mám ráda ty baklužky, ty sáčky, tak jich tady je poměrně dost, ale nejsou všechny, mám fakt od každé barvy nějaké. Jak jsem říkala i kotvy, že mám ráda, tak tady mám 2 s kotvou. Kabelky bude mít Kája asi takové sportovní. Možná tam bude jedna do společnosti. Mám tady ještě jednu kabelku. Tu jsem dostala kdysi dávno od mýho bývalého přítele. Nejsou na tady tyhle styly těch kabelek, nemám to ráda. A když jsem se dozvěděla cenu, tak jsem si říkala, to bych měla zaplacený jeden nájem. Kdyby bylo nejhůř, tak aspoň víš, kam sáhnout. A třeba zbyde ještě na pár housek. A popelky už jsou na cestě. Janka, Míša a Silva si to metelí do schodů. No, metelí, je to trochu pomalejší. Ale k tomu počtu schodů to chápeme. A jsou za dveřmi, je to tak? Ťuk, ťuk, ťuk. Tak holky, už jsme skoro nahoře, už jsme u Káji. No to jsme si taky šlápli do těch schodů. Tolik poschodí. Nemyslím, že Pepi poschodí? Vidíme si to Kája.
Tak já vás tady holky vítám. Ahoj. Pojď dál. Jdu dál. Ahoj, Karolínko. Ahoj. Pojď dál. Ahoj, Karolínko. Ahoj, Sylvie. Ahoj. Potech jsem. Tak, pojďte dál. Bydlení u Káji se mi docela líbilo. Je to takový sympatický menší byt, ale na jejich potřeby, že na jejich bydlení to stačí. Jsou to dva mladí partneři, takže sympatický byteček. Toto je můj přítel Lukáš. Ahoj, Lukáš. Já jsem Janka. Po srdce, Janko. Děkuji. Ahoj, Lukáš. Míša. Ahoj, já jsem Silva. Tak, Sily, posaďte se. Vztah mezi Kájou a Lukášem je takovej, že to asi vede ta Kája. Kája asi všechno jako řídí a myslím si, že ji Lukáš jenom jako přikivuje a ano, že se mi to líbí, když se to líbí Káji, když Káji ne, tak mu taky ne. No Lukášu, povykládej mě, si chodíš rád nakupovat, jestli budeš dobrý poradcem. Tak s Kájou chodím celkem rád nakupovat, se dá říct. A myslím, že to zvládnem a bude to v pohodě. Tak ty znáš její šatník. Takže určitě to zvládnete, co říkáš. A když ti to Kája řekla, že máš jít s ní, tak jak jsi si reagoval? Tak ze začátku jsem tomu nevěřil moc, ale potom jsem si to už začal uvědomovat. A prozradíš nám, jak ti to řekla? No, řekla, já jsem napsal na popelku. Říkám, jo, dobrý. Lukáš je evidentně hlava rodiny. Jeho ledový klid napovídá, že on je tady, kápo. A teď sledujte, jak tak mě naznačil, že by byl rád tatínkem. A sok štíry? Je, nevadí, tak to máme pokřtěný. Pak utřu. No super, utřu to do seba, hezky voním. Ale teda u vás budou chtít. Já tady mám pro vás jenom takovou maličkost, protože to dneska bude náročné. Tak abyste měli nějakou zobku. Je to, abyste se pak na mě netvářili kysele. Máte tam přírodní zdroj energie. Děkuji. Od tebe máte tam mají pitíčko. A to jsi mi pro tebe. Holky, to je jenom taková maličkost. No děkujeme, ale to je podplácení. Ale my ti stejnak nedáme výhodu. No, uvidíte, uvidíte. Děkujeme. Tak holky, já bych si ráda teda připila na ten dnešek. Ať už luky nemůžeme valit. Tak je to náš předposlední den, tak na nás, ať nám to dobře dopadne. Dáreček je od Karolíny moc hezká pozornost. A přípitek na předposlední den, ať to dobře dopadne, je na místě. Vyrážíme do obchodního domu. Tak kluky, co říkáš na holky? Já myslím, že jsou v pohodě, jsou a... Která myslíš, že je taková jako nejlepší z nich, která ti přijde? Asi Silva. Silva? No. To je babša, co? A co říkáš na tu Janku? Tak názor si asi neudělám po 5 minutách, ale je v pohodě, si myslím. Jo. Karolína tu třenici mezi jí a Jankou trochu cítí, tak asi chtěla slyšet od Lukáše trochu jinou odpověď. Tak jak se těšíš? Tak uvidím, jak to dopadne. Myslím, že to zvládnem. Snad jo. Já doufám, že mi poradíš ty. Určitě. Máš peníze? Mám, mám. Máš? Spočítej, jestli je tam všechno. 10 000, dobře. Je. Tak snad nám to bude stačit, no. Tak jdem na to. No ono vám to, Karolíno, stačit musí. Víc vám nedáme. 10 000 a víc ani ťuk. A plán máte? Tak určitě mám v plánu čepici, brýle nějaký pořádný, tmavý, aby nebylo vidět, a šálu, abych si zakryla ústa, nos. Nejlépe. Na tomto místě připomeňme, že popelky plní téma Jsem celebrita a nikdo by mě neměl poznat. Tak. Tak jo. 3, 2, 1, jdem, pojď. Jdem tady, honem vláček. Hlavně nejezděte daleko. A nežli Kája s poradcem a přítelem Lukášem najdou první obchod, kde bychom mohli začít vybírat, jdeme za děvčaty. Začíná prohlídka Karolíně na šatníku. Holky, tak vrhneme se na její šatník. Něco vyber. Mně teda zrovna tady padly do oka ty šaty. To jsou překvapená, že má taky šaty. Co říkáte? No mně to spíš připadá jako taková šatová zástěra. Zástěra? Já znám zástěru. Tohle mě připadá jako hotové šaty, ale jsem chlap. Mohu se mýlit. Jejda, tady je něco pěknýho. Promiň. Víš, taková řasená halena? Uh-huh. A ten střih je přesně takovej, co se líbí tobě. Mně se taky nelíbí. Ne.
Ale já myslím, že na ní je to hezký. No, já myslím, no, že ne. Že by měla nosit jiné věci, tady tohle ne. Její šatník mě nepřekvapil, ale taky mě nenadchl. Myslím si, že já bych si tam nevybrala žádný kousek. Sice jsem tam zmiňovala něco, co by se mě líbilo na ní, ale není to můj styl. Tady je taková praktická lední. Jo, to se na ní hodí. No, tohle přesně Kájaš, jo, tak jo, by měla chodit oblečená. To k ní sedí. Tlumený barvy, jemná troška, měkký materiál, tohle ano. Kájin šatník se mě líbil skoro celý. Bylo tam pár kousků, který bych si jako na sebe nevzala, protože to moc nemám ráda, jinak se mě líbil vlastně úplně celý. Já mám ráda puntíky. Ale aha, teda ten jo, taková takový klasický že? Tričko. To se mně líbí a to aj ano, to je ke Káji úplně se hodí. Ano, tohle materiálově je takové splývavé, takže skvělý, hezký. Nechme tedy děvčata v šatníku Karolíny vybírat si, co se jim líbí a co ne. A nahlédněme do obchodního domu. Jestli už našla Karolína obchod a jestli ano, co vybírá jako první? Světlejší džíny hledám, protože aby to trošičku rozbilo to. I když budou říkat, že to není moc jako maskovaný, tak snad. 16. A vezmu tady ty dvě. Já se omlouvám, můžu zkusit tady ty tři kusy? Děkuji. Uhni mi, ať se podívám. Hele, když budu mít kalhoty, světlejší, bundu, nějaký pod to delší, něco podobného, jak je tady toto. Prostě, aby to ještě pod to bundou vyřízalo. Jo, nebo ne? Jo, to by šlo. Ne, jako fakt. Jo. Berem? Jo. Tak půjdeš platit, jo? Já už to dneska říkal, ten kluk prostě vládne přísnou, ale spravedlivou rukou. Bereme kalhoty za 1599 a bundu za 1259 korun. No, ale co mě asi zaujme, tak bude tady tohle, protože je to barva bílá černá, to je mám moc ráda. Takové, tak vy máš ty šaty. Není to modrý? Modrý? No, no tak to máš to jedno. Modrý, modr, jo. To je moc hezky, opravdu. Tak děvčata, co myslíte tady tohle? Tohle mě přijde tak jako po doma, když ti je zima. Já bych si to asi nikam jako ven nevzala. No a nebo někam k vohňu. No. My když jdeme k vohňu, tak zásadně ve fraku. A teď pozor, přijde košilka, co nám Kája ukazovala. Holky, tak tohle já jsem ve svým šatníku neměla teda. No, tak to má toho partnera mladýho, tak musí mít takovou omamující košilku. Mm-hmm. No, jo, tak jako to, není to nic prostýho, nebo tak je to pěkný, hezký. To jako jo. Mm-hmm. No teda, a přijde mi to jako košilka. Chtěla bych ju v tom vidět. Silvo, to myslím, že nejsi sama. Jdeme do obchoďáku, kde nakupuje Karolína a Lukáš a předpokládám, že teď bychom mohli hledat hořejšek ke kalhotám a bundě. Tak se podívej, zkus něco najít, já se tady pojám do těch větších velikostí. Kdyby náhodou. Ne, ježiši. Vrať to. Draž. Potřebuju Vasilku. To. Co říkáš na toto? No. Já nebo ne? Jo. To je to ne. Ne? Lukáš, stačí, aby se podíval. Takže představa je, že by to měl být asi svetr, nebo něco s kapucí. To by bylo ale blbý, že? To je hodně... To je pitel. Ty jsi pitel. Moc hezké oslovení, a to jsou spolu rok. Co si budou říkat za 10 let? Jdeme zkoušet. Půjč mi tu bundu, vytáhni mi bundu. Kalhoty k tomu, ještě nějakou tu šálu, tady bude sice to. Mhm, jo, dobrý. Ještě boty. No jasný, ale jestli je to dost dlouhý, já jsem chtěla něco delšího, víš? No, to je to dobrý. Jo, a i k té bundě, jakože. Jo, že si to zapne do půlky zas. A já si to nechci zapínat, ale. Po krátkém zkoušení jdeme k pokladně. Není na co čekat. Platíme svetr 399, tílko 249 a čepice 119 korun. Tak, máme bundu, máme kalhoty, máme tričko, máme vasilo, máme čepicu. A utratili jsme skoro, tam jsme platili 2859 a teď 747. 747.
Co se ale musí nechat je, že Lukáš má, když dojde na finance, přehled. Teď ale pozor, přepínáme ke Káje domů, kde teď přichází kulturní vložka od naší kutilky a sběratelky nápadů. Tak já jsem vám, holky, ale přinesla ukázat tu podprsenku Ládi hrušky, které jste si nevšimli, mám ji v tašce. Tak to je bezvadný. Ten chlap nám vleze i do popelky. Nasadit bejsbolky, hlavně kšiltem dozadu. Tak, ukaž si, Lvo. Tak, holky, musím vás naučit šetřit. Jste ještě mladý, potřebujete peníze. Tady vám předvedu jednoduché, trvalé spodní prádlo. Prostě drží vám to tvár, jo, je to bezpečný. Vypadáš jak Madonna. Když byste spadli na zem, tak prostě to jsou takový nárazníky, to vás udrží. A je to hlavně... Je to trvalé, vydrží vám to, je to na jakýkoliv objem. Kdo má větší prsa, třeba Kája, tak by se koupila takový, jak jsou ty tři petlo, tři litrový láhve, no a nebyl by problém. A nebylo by tam i něco pro nás, pro chlapy? Každý z nás si totiž touží nasadit něco umělohmotného, co by se na konci dalo zašroubovat. Něco od Ládi. Já bych se vás chtěla zeptat, 38 a půl, 39, tady ty dvoje. Děkuju. Spíš bych radši to větší číslo, kdyby bylo možné, děkuju. Jdeme na zkoušení bod, hned jak paní prodavačka dorazí s požadovanou velikostí. A víc hlav, víc ví, taky Kája taky zaměstná rozhodováním. Z tady těch třech vyber. Prosím, tady ty. Tady ty. Aha, děkuju. A myslíte, že byste mi trošku mohla poradit? Přemýšlím, potřebuji se oblíct. Mám černou bundu, koženou, pak mám tady takovou šedivější, jako delší trošičku tričko a potřebuji, aby se to k tomu hodilo. Tak to je špatně, ale... Jsou vám dobře? Jo, jsou tak jako akorát. Ale tady ty jsou, že jo, jsou hadrový, takže oni jsou jináčí, jsou trošku volnější. No právě, no. Tady. Tady ty. Tady ty, no, ty pravdy. A bude se to hodit, že jo, k té černé bundě. Ale zase mám strach, abych nebyla moc tmavá, jako moc černá. Tím světlým a mám vlastně to šedou. Šedou čips. Jo, jedem, berem. V lehkém stresu, že není čas, jdeme k pokladně s vybraným párem bot a platíme 2690 korun. A nyní zpět za děvčaty, kde jde momentálně také o boty. Tak, mně se, holky, nejvíc líbí tady ty růžové boty. Já jsem si přesně myslela, že Kája bude mít hodně tenisek, má plno tenisek, jenom tenisky. Jedny tam má na vysokým, ty jsou pěkný, takový No, ty se mě taky líbí, tady ty lodičky. Co se týká botů, tak se mi tam líbily jedny takové hnědé, spíš letní, sandálky a možná bych využila i kotničkové tenisky. Tady má takový sportovní. No, ty sportovní. Jsou pěkný. No, tak ty jsou pohodlný, že? Ty bych si taky dovedla představit, jo, že bych v takových chodila. Ale zvláště, že má každou jinou tu... Co? Přes kubu, jo? Ne, se to jenom stále. Jo, to je to takhle. Je, tak to. Jo. Nevím, jestli má být, která má být na vrchu. U Karolíny doma probírají děvčata boty a teď, pánové, pozor. Jestli máte doma červené boty a nosíte je. Podle Silvy totiž u vás není něco v pořádku. Já když vidím červené boty, tak mě to úplně dráždí. A když vidím chlapa v červených botech, tak mě připadá podezřelý. No tak překvapily mě tam růžové boty, že má dvoje růžové boty. To mě připadá na noze moc takový nápadný. Nemám ráda červené boty, teda hlavně u chlapů nemám ráda červené boty. Já jedny doma mám, tak by mě zajímalo, z čeho jsem podezřelý já. Naše dnešní nakupující popelka Karolína už základ outfitu má. Předpokládám, že bude chtít doplňky. Kam půjdeme? Tak konkrétní obchod teďka nemám. Potřebuji si sehnat vlastně kabelku, šálu, brýle. Konkrétní obchody nemám a snad něco cestou na něco narazíme. Je to celkem vyčerpávající, ale... Nakolik vyčerpávající, nedokážu posoudit, ale stoprocentně vím, že legrace díky časovému limitu to není. Na svůj nákup mají děvčata hodinu a půl. A na řadě je kabelka. Jo? Je dobrá nebo ne? Zdej to.
Ale když bych to... Místo zlatýho bych chtěla buď to, aby tam bylo černý, anebo aby to tam nebylo vůbec. Ale ucho jde povolit. Já do toho jdu. Jo. Jo? Není špatný. Není, nebude to hrozný. No. Ukáž, otevři mi to trošku ty černý boty. Ale víš, že mám šepicu, ty. Jedem. Berem. I přesto malé zaváhání způsobené možným problémem sladění barev, jdeme k pokladně a platíme kabelku za 999 korun. A děvčata jsou mezi tím u šperků. Holky, já teda, tohle mě zajímá, vůbec nevím, co to je. Počkej, čeče, to nespadne. Já nevím, jak moc to můžu vytáhnout. To je nějaký stůl a pod tím stolem... Hele. Aha, tak to je nějaký hudební nástroj zvláštní. Schválně, jestli na to ty holky přijdou, co to je, jak to funguje. Mimochodem, je to hudebně masážní lehátko, které se odborně jmenuje harmonizační lehátko. No jo, ano, to ti do toho těla to nějak rezonuje. Aha. Takže tak to bude masážní. To tak bude. Že to nějak vyrovnává čakry a tyhle věci, ne? Nějak ty energie. A ještě bych to trochu narovnal. Tato lehátka se používají hlavně pro handicapované děti. Tónové vibrace uvolňují tělesné i duševní bloky. No tak už jsme se namasážovali, holky, kdybám se tady na ty náušničky. Tak, ty hodinky se mě moc líbí tady tyhle. Takový jednoduchý. No já bych určitě tady tohle, jsou tu perly. To si myslím taky měla něco podobného. Ano. Jo. Přijde ti to dětsky, tady tohle? Já bych si asi tady tohle ani tohle tam nedala. Bez těch dvou, jinak bych to možná nosila. Ale tady dívej, Karolína. No. Po pidi přehlídce šperků se tedy vraťme do obchodního domu, kde už má Karolína nakoupeno, tedy přesněji má základní outfit složen. A teď přicházejí na řadu doplňky. První v tomto případě brýle. Můžu si zkusit nějaký brýle, nebude vám to vadit? No, jo. Já jsem tady nevadí. Já jsem právě utekla před tím, co se tady bílí. Aha. Já jsem se chtěla schovat před tou kamerou. Tak pardon, sluší vám to dneska, bude to. Půjč mi širou čepicu. A je tady šála bomba. A slečna se nám schovává, ale to nám nevadí. Možná to tedy nebudou jen brýle, ale i šála. Nasadíme už koupenou čepici. A nebo tmavší. Jo? Víš tak. A nejde vůbec vidět, že jo? Vlastně přes ty oči, jakože vůbec. Můžu si ještě zkusit širou šálu nějakou. Tak nějak. Víš, že to rozbiju trošičku. Je 500, ne? No, a tak utratíme za nějaký šperk, nebo ponožky koupíme, ještě něco můžeme, prostě máme čas. Berem nebo neberem? Jo, je to dobré. Může být. A je ta čepice k tomu? Jo. A když už to schválil i poradce, tak neváhejme a pojďme rovnou k pokladně. Platíme nemalých 629 za brýle a dalších 499 za šálu. A holky jsou u kabelek. Má to zip vevnitř, nebo je to jenom na... No, není to prakticky, je to jenom, je tam ještě nějaká další. Ale ono je to prakticky, když je to jo, jenom počkej, takhle na to. Počkej. To je právě nejpraktičtější. Dívej se, jo, tam je ještěk přičítá. Aha. Jo? Ale můžeš z toho mít další. Dvě. Ne, to nemůžeš jo? Oddělat. Jo, můžeš. No. Odsvakneš, člověče, no vidíš to. To by se ti hodilo na nákup, viď? Tady nakoupíš zeleninu a brambory. To je typ matrioška, kabelka v kabelce, kde najdeš další kabelku. Ale na brambory taky si myslím ideální. Já jsem si vybrala u Kaji tady ty pytlíky. Vy na to asi nebudete. Mně se to líbí. A všimla jsem si, že Kája má ráda kotvy. Už jsem viděla po několikáté. Hodně dovolenkuje. Asi jo, má tady hezky. No. Tohle hezky. Ty dvě. No tak já měla tam Kája dost takových těch pytlíků. Na nějaký sňůrky jenom, takže to bych asi nenosila, jednak to řeže do ramena. Ale měla tam hezký takový námořnický pytlík, tak když se jde k vodě u moře, tak to bych brala.
Ta se mi teda nelíbí. Ta by se hodila tobě, určitě. Ne, červený, červený kabely a boty ne. Ale teď ona je taková hnědá, barevně, ke kabátku. No, no je to skoro, no je to skoro barva jako ta moja sukně, ale člověče, no. Nevím. Víš co tam vejde věci? To se mi teda vůbec nelíbí. No mně se taky nelíbí, no, ale... mně se taky nelíbí. Ovšem, jak Karolína podotkla, dokázala by zaplatit minimálně jeden nájem, takže krása není všechno, holky. Jdeme do obchoďáku a budeme s poněkud unavenou Karolínou hledat naušnice. Dobrý den. Nějaký naušnice. A mám to, mám to. Ano. Takže naušničky jsou stříbrné, čistit vlasky a říkám na čištění stříbra. 399. Za stříbrné naušničky necháváme na pokladně krásných 399 korun. A vypadá to, že už bychom měli mít všechno. Karolíno, jak to vypadá? Jsi spokojená? Já si myslím, že jsem spokojená, že jsem sehrala víceméně to, co jsem trošku chtěla. Akorát jsou trošku nervózní z té kabelky, jestli jsem neměla ladit jinou barvu. Doufám, že to holky moc jako mi moc nepomluví, ale je to zase něco jiného, než holky měly. To je samozřejmě sázka do loterie. Originalita může být někdy po zásluze potrestána. Já si to jenom zrekapituluji, jestli vážně máme všechno. Máme boty, máme bundu, máme kalhoty, máme brýle, šálu jsem říkala? Šálu a naušnice, takže super. Vše, co jsem chtěla. Ten její poradce jí neustále skáče do řeči. Jak s ním vůbec může vydržet? Každopádně teď už jde Karolína sama, a to směrem k naší profesionální vizážistce firmy Douglas. Dobrý den, já jsem Karolína, jdu na to namalování. Můžete se posadit? Děkuju. Jakou máte představu o tom líčení? No, já bych chtěla být spíš taková rozmazaná, kdyby náhodou se si sundávala brýle. Ale nevadí mi, když mi namalujete ostřeji, nechám to na vás. A téma máme jaké? Téma je inkognito nebo hollywoodská hvězda inkognito. Téma, celebrita, kterou nesmí nikdo poznat, známe. Začíná líčení. Tak já vám moc děkuju. Vůbec zač. Bylo to příjemný. Děkuju, tak jak to dobře dopadlo. Jo, děkuju moc, mějte se hezky. Naschledanou. A máme nalíčeno. Děkujeme paní vizážistce za perfektně provedenou práci a teď už stačí, aby si Karolína pozbírala všechny své taštičky a šla se hodit do gala. A samozřejmě tak, aby ji nikdo nepoznal. Ve studiu už jsou připravena děvčata se spoustou otázek. V čem asi Karolína dorazí? Tak holky, co myslíte, v čem dojde Kája? Já si myslím, že bude mít rifle. Ona mluvila včera o riflích, tak myslím si, že bude mít rifle. A vůbec nenapadá, co si dá na hlavu. Co myslíš? No, určitě kšiltovku a možná si ho dá tak jakoby bokem. A bude mít brýle. Brýle určitě. A s tou kšiltovkou, tak to nevím, jestli. A přes tu kšiltovku může mít ještě šátek. Tak to... A na nohách? Já si myslím, tenisky, bude mít tenisky. A na vršek nevím, jestli si dá kabát, nebo takovej ten delší, co měla doma. No je to možné, nebo nějakou mytinu si tam najde. S kapucou, že jo? To by bylo nejvhodnější. No. Ale ty rifle, to si nemyslím. A co myslíš, že bude mít? Spíš bude do nějakých kalhot, tepláků. Já si myslím, ty rifle, že bude mít. Možná jí Lukáš poradí dobře, takže si dá něco. Tak oni vlastně spolu chodili nakupovat, říkala. Uh-huh. Ano, takže... Takže si myslíš, že ten šatník, co má doma, tak kupovali spolu? To si zase nemyslím. Oni jsou spolu jenom rok a myslím si, že tady ty kousky má Kája díl. Uh-huh. Tak když jsem se podívala do zrcadla, tak jsem říkala, páni, jako popravdě mi se to líbí a myslím, že to byl ten účel, nebo že to splnilo ten účel. Tak uvidíme, no.
A máme tady další celebritu, kterou jsme ale vůbec nepoznali. Karolínu. No Kájo, vypadáš velice krásně, jsem překvapená, kde sehnala tu bundičku hezkou, ta se mně líbí. Outfit určitě splnila jsi. Trošku bych tu kabelu volila v jiné barvě. Mm-hmm. Já děkuju. Ale jinak si myslím, že je to dobrý. Děkuju se. Ahoj Káji. Ahoj Míšo. Moc se mi líbíš. Boty jsou skvělý, myslela jsem, že půjdeš v riflích. Nejvíc se mě líbí ta bundička, ta ti jako sedne úplně výborně. Tu kabelku bych asi taky dala jinou barvu. Možná jako, že máš zlatý zip na té bundičce, takže i zlatá na té kabelce, to jako jo. Šála super, čepice taky, nepoznala bych tě. Moc ti to sluší. Milá Kájo, sluší ti to. Hlavně se mi líbí vrchní část tvého těla, to znamená čepice, brýle, šála, ty rozpuštěné vlasy. Tu spodní část bych volila jinak. Asi bych si vzala šedý tepláky, nějaký slušivý, značkový a místo kabelky baťužek. Mm-hmm. A myslím, že by ti to seklo moc hezky. Já jsem zvolila rifle z toho důvodu, protože jak Silva, tak Míša, tak měli tepláky. Mm-hmm. Ty jsi měla legíny, tak já jsem chtěla něco jináčího, abych to prostě tak trošku rozbila. Mm-hmm. S hodnocením vlastně mého nákupu od Silvy a od Míši jsem to čekala. Teda čekala jsem, že mi to pochválí. A čekala jsem taky od Janky, že mi to skritizuje trošičku, že se jí to nebude líbit, že si něco určitě najde. No teda Kájo, já se furt divím, že nemůžu sehnat pořádného chlapa. A když jsem tam uviděla tu tvoju košilku, tak mě to teprve došlo, jak mám doplnit šatník. Takže děkuji za inspiraci. Takže košilka se ti líbila? Jo, taková apartní košilka. Tak to jsem ráda. Nevím, jestli to myslela upřímně, nebo jenom tak žertovala. Ale jak jsem říkala předtím, tak to spodní prádlo není nějaký problém, jako, nebo má to každá žena. Já jsem viděla, že máš ráda kotvy. Jsem si všimla, moc se mně líbily ty baťušky, takový ty vaky, mm-hmm. nebo jak se tomu říká, to se mně moc líbilo. Z tvýho štětníku se mně taky líbila, většina, skoro všechno se mně líbilo. Jedny boty se mně tam nelíbily a to, jak jsem měla s tou vysačkou, takový ty nový. Jo. Ty mě přijdou, že k tobě vůbec nejdou. Ano, v létě, když je člověk opálený, vezme si něco, taky to vypadá trošku jinak, ale chápu, jako, že se ti to moc nelíbilo. Že to jinak jako všechno se mně líbilo. Tak to jsou ráda, děkuji. Tvůj šatník mě nepřekvapil, ale moc se mě nelíbil. Vybrala bych si tam jedny nebo dvoje boty a doporučila jsem ti tam takový pruhovaný svetřík černobílý, že by ti mohl slušet. Janka mi chválila pruškovaný svetr, který moc nerada nosím, ale tak děkuji za to, že mi ho pochválila, teda aspoň něco. A jak říkala, že se jí moc šatník můj nelíbil, mi se její taky nelíbil, tak co? Ahoj, já jsem Tomáš. Ahoj, já jsem Karolina. Ahoj, Karolíno. Tak já tě rovnou otočím, protože ty máš hodně, hodně dlouhý vlasy. My vlastně vidíme teď všichni ty tvoje dlouhý, krásný, zdravý vlasy. A popiš mi a teda vlastně divačkám a divákům, jak se o ně staráš. Já se vlastně o moje vlasy nějak nestarám, já se pouze umyju šamponem a kondicionér, protože mám kudrnatý, tak aby se dali rozčesat. Jo, tak a teď já ti něco poradím. Ty vlasy jsou super, že jsou dlouhý, protože já mám rád dlouhý vlasy a ještě když jsou vlnitý nebo kudrnatý, o to lepší. Akorát bejt tebou, trošku bych to zkrátil, už jsou moc dlouhý, ty seš ještě trošku menší a vlastně ty vlasy potom z tebe dělají takovou luční vílu. Je hezký i ta barva, co máš, že to máš takový prosvětlený tím melírem, působí to takovou hezkou přirozenou blond a celkově bych ten styl ladil do toho, aby si chodila jakoby čím víc budeš vlnitá a kudrnatá, tím to bude vypadat líp, protože seš menší, taková trošku podsaditá, tak ono, když vlastně si ty vlasy takhle utáhneš a uděláš si malou hlavu, tak to vypadá blbě. A moje rada na závěr pro vás zní, že pokud máte vlnitý a kudrnatý vlasy, tak si je prosím vás moc nežehlete nebo skoro vůbec, protože ta žehlička ty vlasy hodně ničí. A ještě když je máte
máte zesvětlený melírem, tak pak to může dopadnout katastrofálně. Tak Kájo, vypadáš hezky, já myslím, že outfit si splnila. Trochu mě vadí ta kabelka hnědá, že je dost světlá, možná kdyby byla tmavší trochu. Od Silvy očekávám tak 7-8 bodů. Za mě ti dávám 8 bodů. Děkuji ti, Silvy. Kájo, moc ti to sluší. Mně se taky ta kabelka tam moc k tomu nehodí, jinak se mně to moc líbí, boty úplně super. Od Myši očekávám těch 7-8 bodů. Taky ti dávám 8 bodů. Děkuji. Tak milá Kájo, jak jsem již zmiňovala, líbí se mi vše úplně super až po prsa. Mm-hmm. Tak od Janky očekávám, že bude hodně malé obrovádí od 5 dolů. Ten zbytek bych volila jiný a tak ti dávám 5 bodů. Tak Janko, já jsem to od tebe očekávala. Jelikož jsem byla poslední a všechny jste měli, nebo holky měly tepláky, ty jsi byla do elegantna, tak já jsem volila prostě něco jinačího. Každý máme jiný vkus, ale od tebe jsem to vážně očekávala, těch 5 bodů. A myslím si, že to není o tom, jak jsem se oblíkla, ale o tom, jak jsem ti sympatická. No, mě sympatická byla a seš? Je to věc názoru. No, jasně. No, ta poslední věta Janky nám trochu nesedí s tím, co říkala na začátku. Ale bodů si každá z popelek může přidělit libovolně. Souhrnem si tak od děvčat odnáší Karolína 21 bodů. Tak tedy prozatím je první místo Míša, druhé Silva a na třetím jsou Janka a Karolína. To je ale skutečně jen pro dnešek a po posledním nákupu. Zítra může být vše jinak. Bodovat totiž bude také náš stylista Filip Vaněk. Každopádně i Kája si odnáší předplatné časopisu Exkluziv. Čekala si takové hodnocení, Karolíno? Tak hodnocení jsem čekala, jaké bude. Nejsem zklamaná, pouze se mi potvrdilo to, co jsem si myslela. Předpokládám, že jde asi o ten počet bodů ze strany Janky. Je to tak? Já si myslím, že jsou Jance nesympatická, nebo jestli jsem náhodou něco řekla, jak jsem se jí dotkla, nevím, ale vůbec mě to nepřekvapilo. Ať je to jakoliv, už zítra nás čeká finále. Už zítra se dozvíme, která z děvčat získá příčku nejvyšší a k tomu skvělé výhry. Nenechte si ujít finále popelky a milé divačky, kdybyste si s námi chtěli užít nakupování a stát se jednou z popelek, přihlaste se na www.barandov.tv/popelka. Nezapomeňte www.barandov.tv/popelka.